Čau, tady je Dino u svý série Ask Dino 5. Toto bude speciál, kde budeme mít 15 otázek, tak si tam ty 4 zbylí doklikám. Abyste viděli, že mám pravdu. Tak tady je, nevím, jestli to vidíte, ale je tady někde 15. Tak jde se na to. Kdo může zničit náš svět? Hit you or... Vy asi víte, koho myslím. Jakou lidskou vlastnost nejvíc nesnášíš? Zápor. To nesnáším. Když mě někdo zapírá. Jaká činnost tě někdy nenudí? Povídat si takhle s vámi. Sice je to divný, ale i zábavný. Povídat do videa. Takže, jaký je tvůj oblíbený nápoj? Po bubble tea jsem měl vyrážku jak prase, tak to asi ne. Tak dáme fresh. Jsou dobrý i zdraví, tak jako proč ne? Beru domů. Líbí se ti tvé jméno? Já se jmenuji Vašek. No tak jako beru možná jiný, no není to špatný, takže jako líbí. Proč jí žen déle než muži? Nevím. Jak jako to mám vědět? To neznamená, že ženy žijou díl, na to dokázal, by mě zajímalo. Jak bys chtěl zemřít? Při umrtí. Pak by mě mohli rozmrazit. Jinak v pozadí je písnička od Calvina Harrise Summer. Je dobrá. Jako. Takže mi dejte like, jestli se vám tahle písnička líbí. Jaký světový jazyk je nejkrásnější? Mně se líbí italština. No, jako pěkná italština. Takže. Teď. Jakou nejdelší cestu si podnikl? Do Chorvatska jsem měl 13 hodin, což jako, no já jsem to prospal, takže to je úplně jedno. Čeho si nejvíc vážíš? Já nejsem ženská, fuj, tam prostě něco naklikám, dám si tam bonus, abych se viděl, že jsem vás neokradl. Co je lepší než čokoláda? To jeli beans and swim. Takže, jaké hudby dáváš přednost? Rapu, hip-hopu? Rapu. Jakou jsi měl v dětství oblíbenou hračku? Psa jménem Punťa. Nepíšu háčky, já vám to říkám, ani to vědět nemusím, jako říkám skoro v každém videu. Kdo je nejkrutější člověk v historii? Hit? Vy víte, koho myslím, tak já to radši říkat nebudu. V kolik hodin obvykle vstáváš? Já vstávám v 7:20. 7. Takhle 20. Asi jste si toho mohli všimnout. No, asi nevšimli. Ale jsem u kámoše, on šel pryč někam do prdele, do ulice, na mě vysrál. Šel s nějakýma debilama. No takže jsem si zabral jeho počítač a jsem na něm. Čím si na konci dne odpočinete? Čím asi? Spaním. Takže tohle znamená, že už tu žádná otázka není. Tak to je asi konec videa. Mějte se fantasticky, užijte si víkend a čau!